chceš, tak když jak se Silva to tam dělá, tak se s ním domluví. Ale nevadí, však my si mamka neudělá, když tak. Jo, máte to dělat a teďka jít otočíte tím dlouhou od sebe a uděláte tam, protáhnete to, aby to udělalo takhle třeba jo? A udělají si to, Díky, já ukážu, jak to máš dívat. Já se tady to ukážu děvčesa a potom budu hledat tebe, jo? Tak centimetr postřílej, tak když špičaké růže, a už jde. To se bude jenom tak dobře, a pak se bude stříhat. Ano, postupí střepačky. Asi 13 svých. Tak to dobré? Dobré. A potom můžu to kratší. Dobré? Ne, já jenom se dívám, jestli to také také, že? Teď bych se zeptala hluckých zkušených tetiček, kolik růží je potřeba na jednoho hluckého koně? No, tak na jednoho prý je potřeba 120. My jsme dávávali dřív víc, ale všude tam udělali tu úpravu a není takovou potřeba. Tak 70 na platu a ten zbytek na hřívu a různě a potom ještě nějaké do rezervy, protože když ten objezdí, něco se aj ztratí, něco si všechno bude, tak musí mít aspoň těch 20. Musí být rezerva, jasně. Děkuju. Počkej, já to nemám ještě za to. Děvčata, byli byste schopni mě říct, kolik druhů růží se vlastně dělá? Kolik druhů růží se vlastně dělá? Já nevím. Jedni máme takové. Jedni máme. Šínkové, ještě mám tady nějaký jiné, ještě mám Nemáme, a vedle toho ještě takový, takže trošku jinak. a potom děvčice tam dělají ty šínkové, na tom hřebě, na nůžkách, no. A paní učitelka to umí tak. A potom ještě ty ohávky. Ještě říkal trenér, že těch růží nakonec 70, maximálně 80. Tak kolik těch růží vlastně má mět ten hlucký kůň? Už jsme to jako říkali několikrát, tak 70 má být růží těchto větších celkem. K tomu těch polovička zhruba vystřihovaných mašlí, to je 35. A na hlav ještě 30 malučkých růžiček, kterými se zdobí ta hlávka. To je všechno, takže 70, a 30 to je 100 růží a těch 30, zhruba 35 vystřihovaných mašlí. Jasně. A ještě srdce? Srdce to dodáme, to dělají dohnalé. A kolečka dělá kdo? Taky dohnalé, ano. A koleček je kolik na koňovi? 3. Bývalo 5 a zredukovalo se to, aby neměl na hubě, tak má na ušách a na říky. No. Ale to nevadí, drží. Nebo a pojď se dělat. 4 jste ho vyjít. Nemusím být. Ne, jako komedia. To je to jako komedián, to nemůže být takové. Dědičky staré by nám nadávat. Dědička, tátu dělají jenom růžové, předsatý na tom Nástroj je pestrý, jako. Ale to je zase růže, není troj. Dědička, máte rozum, že jste zelenou růžu? No. Rádi, ukažte to, jak to má vyšuvatá. No, to jsme dělali na to trvání. Dobře. A ty bílé vám ukážu. To máme, že vám řádně tenko. Ještě tak se to udělala. Tak to jsme to bylo, jo? Na to já zkusím. Tady máte ještě nastříhaný. Prosím vás, nebyl ještě učit bedle, jo? Takže se ještě jedna místnost, protože těch lidí tady dost stojí. Tak určitě, já to ukážu tady holkám ještě jeden druh. A tak bude to. Ale vám to, aj každý ten trepák se jináč točí, a vám taky každý jináč půjde.
Který je to? Některý je měkčí, některý je tuší, každý je hustý. Tak mám dojem, že v těch vedlejších místnostech dělají růžem babičky a mamky a tady to vypadá, že galánky. Je to tak? Vypadá to tak. Jste galánky nebo sestry jezdců? Co? Nikdo nic? Barevné, jak je to, že? No barevné, toto dělá Silvá, naša Míša. Ukažte, jak to vypadá. No krásné je to, podívej se na to. No, nádherné. Krásné. Každá jinší. Moc pěkné. A to jste vystřihovali vy, jo? To ne, to dělá všechno Silva i to učí. Jasně. Jestli někdo kdo učí teďka? Ten konec právě, jak jsem říkala, když ten konec takto ustříneš, ten volný konec, tak to ustříneš, tak ti tam ty obloučí. Z obou stran, prostě, abys to měla v těch plátky. Přeze mě není vidět daleko. Počkaj, já... Zajímá na to moje. Potřebuješ to mě? Když si to tak, ze začátku to jde blbě, než to načneš, ale potom už to jde. Jak kdo to umí, to jde. Ano.